sei così? Teď už je v pořádku. Koš na 4 vteřinách. Voda. Odstartováno košík v kádi. Tohle tam je malinký problém na dečkách, ale vyřešenej. Úspěš je osartováno, košík v kádi. Košík pořád v kádi. Košík v kádi. Tam se nám malinko spoudil proud. Je to vedené. Košík kádí v pořádku. Yeah.
košíkáři. Je to problém na trojáku, ale už je to zapojeno. Klapla krásně. Aj, tam není na levém proudy proudnice, ale kluci dokončili svůj pokus. Časem. Základně všechno to po pořádku. Košíkáři krásně, aj, tam je problém, tam je problém. Nespojená C-čka. Tak. Košíkáři trošku na podruhý, ale mašina to dožená. Košíkáři, základ na klapla. Základ na klapla, jenom košík byl malinko. Malý problém na koši, ale už je v kádi. To základ na klapla. Košíkáři, tam malinký problém na trojáku, ale už to všechno běží, jak má. Košík na poprvé kádi. Tam
malý problém na proudu. A tam není proudice. Kádi, tam malinký problém asi na trojáku. Lehoči to... Jaj, tak je tak.